Tajemná postava, která už desítky let vraždí trampy v jednom z nejznámějších českých lomů. Pokud se ho pokusíte přivolat, tak prý opravdu přijde. A bude to poslední návštěva, kterou v životě uvidíte. Je Hans Hagen realita? Nebo jen pověst? Jen pár kilometrů od Prahy najdeme jedno z nejděsivějších míst českého podzemí. V těchto lomech má totiž svůj původ legenda, která prý stála život už desítky trampů. Ve zdejších chodbách se pohybuje postava, která se už více než 70 let mstí všem živým. Hans Hagen. Píše se květen roku 1945. Po bývalém protektorátu se potulují němečtí vojáci, kteří se snaží dostat k Američanům, nebo se zkrátka chtějí ukrýt, než se přežene to nejhorší. Jedním z nich je i Hans Hagen. Společně se dvěma dalšími vojáky se snaží prostřílet skrze partizánské skupinky, jenže náboje docházejí. Když nakonec jeden z jeho druhů padne mrtvý k zemi, ukryjí se zbylí dva vojáci právě do štol zdejších lomů. Nakonec je ale partizáni najdou i zde. Oběma německým vojákům nezbývá, než se pokusit utéct. Tápou temnými štolami, narážejí do výdřevy, boty jim kloužou v bahně. Pronásledovatelé se ale stále přibližují. Nakonec za sebe ve zmatku jeden z vojáků hází granát. Je to zoufalé rozhodnutí, které má pro oba děsivé následky. Jeden z vojáků je mrtvý okamžitě. Druhý si už za okamžik bude přát, aby mrtvým byl. Granát totiž způsobil zával a uvěznil posledního přeživšího vojáka ve slepé štole. Právě tady stráví poslední hodiny svého života. Právě tady bude umírat pomalou smrtí. Jeho jméno je Hans Hagen. Existuje ale ještě druhá verze pověsti o Hagenovi a ta je dnes snad ještě známější. Podle této verze nebyl Hagen duchem, ale uprchlým trestancem, který našel uniformu původního vojáka Hanse Hagena. U této verze ale známe i jejího autora. Je to Ladislav Lahoda, známý jeskyňář, který zná lomy Amerika více než dokonale. V těch dobách, těch začátku 80. let, kdy jsme my tyhle pověsti slýchali, tak z nich už byly jenom takové střípky. O Hanse, o jeho zakopané kytaře, ale jaký byl příběh, už nikdo nevěděl. O třech trampech, kteří uhořili ve srubu, asi Hagen zapálil. Zase velmi krátké střípky. A těch pověstí bylo hodně, byly takové některé i fantastické. Já nevím, přechod do jiné dimenze, někdo prošel štolou, ocitnul se v jiném čase. To nám samozřejmě jako jeskyňářům připadalo naprosto nevěrohodné. A přesto jsem tehdy usoudil, že by stálo za to tyhle povídky zaznamenat. Příběh o strašlivé smrti německého vojáka nebo příběh o uprchlém trestanci. Oba dokonale zapadají do koloritu historek, které se vyprávějí snad u každého táborového ohně. Už sám o sobě by takový příběh stačil k vyděšení zelenáčů. Jenže v tomhle případě Hagenovou smrtí všechno teprve začíná. Hagenův duch totiž podle pověsti číhá na trampy, kteří poruší ticho zdejších chodeb. A provinilce bez milosti zabíjí. Stejně jako každá pověst, má i pověst o Hagenovi své přesně určené místo a dokonce způsob, jak lze Hagena vyvolat. Má to ale jeden háček. Pokud se o to pokusíte, bude vás to podle pověsti stát život. Právě zazvonění na tento takzvaný Hagenův gong a vyslovení jeho jména prý stačí k jeho přivolání. Cena je ale vysoká. Kdo se pokusí Hanse Hagena přivolat, tak podle pověsti zemře. Po zazvonění se z této slepé štoly ozvou kroky, které sebou nesou rychlou a nemilosrdnou Hagenovu odplatu.
Hagene! Pověsti o Hagenovi začaly být více známé během 80. let, kdy vyšlo několik jejich literárních zpracování, které se zpočátku šířily spíš třeba samizdatou formou, ale staly se obecně známými. Můžu jmenovat vlastně třeba jednu povídku v trémské literární soutěži Trapsavec anebo Pověsti Ameriky od jeskyňáře Ladislava Lahody. Ale jednalo se vlastně o zpracování příběhů, které se nějakým způsobem v té oblasti Lomu Amerika vyskytovaly minimálně desetiletí nazpět a možná i dříve. Jediné, co je, že prostě pro tady ty starší příběhy my tam nemáme to doloženo nějakými pořádnými písemnými prameny a ve vzpomínkách pamětníků není často jisté, kdy vlastně tu věc přesně zaslechli. Ale určitě byla pověst známa v 70. a 80. letech s tím, že by se dalo čekat, že se objevuje, že se mohla vyskytnout už v letech 60. Navíc v poválečném Junáku, vlastně v časopisech Scoutů a Scoutek, vyšlo třeba příběh komiksový Tajemství žlutých skal, ve kterých vystupuje postava člověka, který se obléká jako Němec, skáče po skalách a místní vlastně skautský vedoucí má jméno Hogan. A je otázka, jestli tam nemohla být nějaká inspirace v tomhle směru třeba, ale není to doloženo přímo a navíc pověsti často, když vznikají, čerpají z mnoha různých zdrojů. Takže se nedá rozhodně říct, že by to byla nějaká jasná jednorázová inspirace. Ve svitu Pochodní se za okamžik ukázala studánka, vlastně prohlubeň u stěny, kde se shromažďovala voda kapající ze stropu. Nad ní visel plechový kotouč a vedle něj železná tyč. Na co to asi bylo, napadlo Píta. A zatímco Tony nabíral vodu, sundal ze stěny tyč, potěžkal jí v ruce a náhle mu to bylo jasné. Na zkoušku udeřil jemně do kotouče, ozval se krásný čistý kovový tón. Druzí dva sebou škubli. Co to děláš, ozval se Tony. Tímhle se asi svolávali permoníci, řekl nadšeně Pít. Co když tu ještě nějaký je? A třikrát udeřil vší silou do gongu. Jasné zazvonění se neslo do daleka. Vracelo se slabou ozvěnou, až kdesi v neznámu zaniklo. Co blázníš, co když někdo přijde, vyjekl Joe. Jo, leda duch tvojí babičky. Rozesmál se Pít, ale úsměv mu zamrzl na rtech. V dáli se ze tmy ozvaly pravidelné údery kroků. Bláto čvachtalo, kameny skřípěly pod nohama někoho, kdo se k ním rychle blížil. I když má být zazvonění na gong podle pověsti nejrychlejším a nejspolehlivějším způsobem, jak na sebe přivolat Hagenovu pomstu, nejde o způsob jediný. Hans Hagen prý ještě častěji škodí daleko zákeřnějším způsobem. Uřezaná lana trampů, kteří se snaží dostat do jednoho zlomu. Ruka, která strčí do neopatrného návštěvníka. Takových historek se vypráví desítky. A zatím vším má být postava Hanse Hagena. Do dneška na Amerikách zahynulo možná více než 100 lidí. Naprosté většině pádem ze skal, utopením. Takové ty, dá se říct, běžné úrazy. Ale ne všechny úrazy musely být úrazy. Mohl k ním někdo tak trochu na pomoci. A proč by to nebyl zrovna Hagen, že? Trampové vyprávěli, jak jim někdo krade konzervy v noci, krade batohy. Mohl to být zase úplně kdokoliv. Nějaký bezdomovec, tulák, uprchlík. Mohli si krást mezi sebou. Potom, že jim někdo uřezává lana, po kterých slézali do těch lomů a do štol. Nám se Hanse Hagena přivolat nepodařilo. Možná je to tím, že původní gong, který měl Hagena přivolat, vzal dávno za své. Ale možná je to spíš tím, že původně Hans Hagen vůbec zlým duchem nebyl. Jeho role byla dokonce úplně opačná. Původně šlo o dobrého ducha, který měl lom a návštěvníky ochraňovat. Podle vyprávění Trampu to měl být spíš takový dobrý duch Ameriky, imaginární duch Ameriky, který chrání Trampy před padoury nebo před příslušníky veřejné bezpečnosti a podobně. Jenže on až tak dobrý bůžek tomu být nemohl, protože sami Trampové ho používali na strašení svých mladších kamarádů. Nejoblíbenější bylo vyslat nové mladé členy osady pro vodu k takzvané Hagenově studánce a přitom jim vysvětlit, co všechno se jim může stát. Kdy a kde přesně se z Hagena ochránce stal zabijácký duch, není úplně jasné. Možná tomu bylo právě tady, na nádraží, kde většina trampů mířících do lomu Amerika vystupovala. A kde byl tedy nejvyšší čas postrašit zelenáče. Stovky článků, videí a fotografií. To vše najdeme dnes na internetu ve spojitosti se jménem Hans Hagen.
Existují dokonce pamětníci, kteří tvrdí, že Hagen opravdu existoval a byl jedním ze zaměstnanců zdejších lomů. Když jsme chodili na Malou Ameriku, za studnu, jako tam se říká za studnu, do lesa na houby s tátou, tak kolikrát jsme tam viděli chlapa, jako hledal houby a najednou se ztratil. Hagenova ducha se snaží vyvolat i lovci paranormálna. A nevadí jim strávit kvůli tomu ve štolách i řadu hodin. Problémem ale je, že si často tyto informace a vzpomínky vzájemně odporují. Existoval tady Hans Hagen nebo ne? A kde se vzala legenda, která přežívá dodnes? Klíčem k Hansi Hagenovi možná může být minulost lomu Amerika. Ta je totiž daleko děsivější než všechny historky, ve kterých se vyskytuje jméno Hagen. V těchto lomech umírali lidé daleko dřív, než se o Hansi Hagenovi zašlo vůbec mluvit. Zatímco pro Trumpy se tyto lomy staly rájem, jen o pár let dřív jim jejich nedobrovolní obyvatelé neřekli jinak než vápencové peklo nebo později český Mauthausen. Už v období protektorátu byl totiž právě tady trestanecký vězeňský tábor. Po válce potom pracovní tábor, tentokrát pro německé zajatce. A mezi lety 1949 a 1953 zde byl zřízen trestanecký lom pro nepřátele nového komunistického režimu. Těmito tábory prošlo několik tisíc vězňů. V nepředstavitelných podmínkách právě tady ručně rozbíjeli a nakládali na vozíky odstřelené kusy vápence. Délka pobytu odsouzených se tady na Mořině pohybovala od 14 dnů do 3 měsíců. Přičemž většinou končila odvozem zesláblých a fyzicky a psychicky vyčerpaných trestanců do vězenské nemocnice. Občas se ale nepochybně i ze zdejšího lágru někdo pokusil utéct a mořinské lomy mu poskytly celou řadu možností, kde se ukrýt. Dodnes na několika místech najdeme známky toho, že se právě tady kdo si nějakou dobu ukrýval. Už tehdy, začátkem těch 80. let, mi bylo podezřelé, že by ještě přežíval nějaký nacistický voják v lomech Ameriky. Že by stále ještě kradl Trumpům konzervy a nikdo ho nikdy nenašel. Takže bylo potřeba Hagena oživit. A to se přiznávám, to jsem udělal vlastně tím, že v pověstech Ameriky jsem nechal starého původního německého vojáka zemřít a poté se našel někdo, nějaký uprchlý vězeň, trestanec, který našel jeho pozůstatky a potom se za něj vydával. A to už v těch 80. letech se stát mohlo. Ono dokonce i veřejná bezpečnost přiznávala, že v těch dobách na Amerikách se tu a tam někdo krátkodobě schovával, nějaký uprchlý trestanec, vězeň, třeba kluk, který za mládí trampoval a ty lomy znal. Major Huňáček, velmi významná postava lomu Amerik za totalitních časů, vyprávěl, že v Srbsku na lávce, která tam tehdy vedla z nádraží směrem k Amerikám, chytil jakéhosi vraha, který měl u sebe pistoli a dva granáty, utekl od někud zrovna a chystal se schovávat právě někde ve štolách českého krasu. Mohla by tedy být právě temná minulost mořinských lomů klíčem k pověsti o Hansi Hagenovi? Co když se opravdu našel uprchlík, který se nějaký čas snažil v opuštěné části zdejších lomů přežít? Potom by už jen stačilo, aby ho sem tam někdo z místních zahlédl a legenda byla na světě. Konec konců míst, kde by se tady mohl jakýkoliv uprchlík ukrýt, najdeme v okolí víc než dost. Lomy Mořina, to totiž ani zdaleka není jen Velká Amerika nebo Mexiko, které zná většina víkendových návštěvníků. Lomů je tady ve skutečnosti celkem 19. Jsou místa, kde jsou do dneška stopy, že tam někdo tábořil. A ta místa jsou naprosto nevhodná jak pro jeskyňáře, tak pro trampy. Místo špatně přístupné, místo vlhké, místo zabahněné, že třeba je tam půl metru bláta a někdo si nad tím blátem vystavil postel. Udělal si tam takovou kameno,
kamennou zítku s zepřenou kolejnicemi, aby se na něj nikdo nemohl dostat. Z toho místa měl vykopanou plazivku skrze zával, aby mohl prchnout. Jeskyňáři by bydleli 30-40 metrů od toho místa v suché štole, kde by si mohli rozdělat oheň, viděli by ven na hvězdy, do toho bláta, kdo by tam les. Čili tyhle místa jsou asi dvě nebo tři na Amerikách, kde zcela zjevně přebýval někdo, kdo nechtěl být nalezen. Rozhodně to nebylo pohodlné místo pro Trumpa ani pro jeskyňáře. Duch, který škodí Trumpům, kterým odřezává lana, nebo je popostrčí ze skály. Duch, který se objeví odnikud a zmizí zase nikam. Tak takového ducha tady asi opravdu nenajdeme. Jeho existence je nejspíš zčásti dílem skutečného příběhu uprchlíka, který se ve zdejších lomech mohl nějakou dobu skrývat, a dílem touhy starších Trumpů vystrašit zelenáče. Hagenova studánka je místo hluboko ve štolách, ale je to vlastně jediné místo, kde v těch dobách byla pitná voda. Voda z lomu se moc nedala pít a všude jinde bylo bláto. Takže k té Hagenové studánce se pro vodu prostě muselo. A Trumpové staří tam vodili ty mladé, vyprávěli jim hrůzostrašné historky a podobně. A vyprávělo se, že když se dojde přímo na tou Hagenovou studánku, visel takzvaný Hagenův gong, což je původně hornické signalizační zařízení, vzniklé v roce 1925 za úplně jiných účelů. Ale legenda pravila, že když se třikrát zazvoní na ten gong, tak si Hagen pro toho člověka přijde, nebo přímo na místě ho zabije. A některým Trumpům se stávalo, že zazvonili na ten zvon, tak z té slepé štoly, která se dneska jmenuje Hagenova, slyšeli kroky nebo řev nebo nějaké divné zvuky a prchli. A dneska, když do té štoly se jdete podívat, tak dojdete, já nevím, 20-30 metrů, 40 a je slepá. Nikam nevede. Nejlepší ukázkou toho, jak to s Hansem Hagenem ve skutečnosti je, je ale jeho tajemné mizení a objevování se. Pojďme si připomenout, jak to funguje. Zazvoníte na gong, z téhle chodby se ozvou kroky a Hagen útočí. Jenže tahle chodba skrývá takové jedno malé tajemství. Je tam místo, které se jmenuje Krasový komín, má asi nějaký oficiální jeskyňářský název, ale to teď není podstatné. Je to místo na konci této štoly, je schované ve stropě a dospělý člověk se tam může schovat. Na první pohled se zdá, že je tahle chodba prázdná, jenže právě do tohohle výklenku se může schovat ten šikovný člověk a vystrašit tak svoje kamarády, kteří se přišli nabrat vodu. Takže je to ideální místo, kde strašit Trumpy. Takže zase bych věřil tomu, že někteří Trumpové poslali mladé Trumpy pro vodu k Hagenově studánce a jeden z Trumpů se schoval vzadu v tom krasovém komíně a tam mohl vydávat zvuky, mohl dělat kroky, mohl dělat cokoliv. A ve chvíli s nějakou slabou baterkou, které v té době jste měli, nebo se svíčkou, jste šli a došli jste skoro na konec té chodby, tak jste prostě viděli, že ta chodba končí a nikdo tam nemůže být. Odešli jste a za vámi se ozvaly kroky. Legenda o zlém duchu Hagenovi tedy může zůstat hezkou pohádkou pro dospělé, ale s realitou mnoho společného nemá. To ale ani náhodou neznamená, že by zdejší lomy žádné tajemství neskrývaly. Nakonec, co může být tajemnější než neobjevené pozůstatky podzemní továrny z druhé světové války? Němci měli projekty, velké projekty s Amerikou. Kromě toho, že tam chtěli mít podzemní továrnu, tak samozřejmě chtěli v českém krasu těžit vápenec dál. A Velká Amerika a Mexiko zdaleko nebyly za války tak velké lomy jako dnes, takže Němci věděli, že jsou tam ložiska vápence. A chtěli tento vápenec vytěžit a převést do Německa. Jenže po železnici to bylo hodně náročné, tak vymysleli plán, že z Amerik vyrazí štolu až k Berounce. K lomu Alcazar u Berounky, Berounku splavní, o tom se stále vypráví a ještě splavněna není, že? Ale oni už ji chtěli splavnit a na lodích vozit vápenec do Německa. A tu štolu začali razit. Začali ji razit v roce 1944 na jaře a existuje plán té štoly, vlastně projekt, kdy měli ale k tomu Alcazaru dorazit až v roce 1949. Takže jasné, že ji nestihli dodělat. Jenže třeba k Bubovickému potoku se měli dostat na jaře roku 1945. Na to ještě čas měli. A na tomže plánu, na tomže projektu, kde je namalovaná bajná štola, jsou namalované i štoly jiné, které se
od 90. let podařil jeskyňářům objevovat tím, že se prokopávají závaly a ty štoly německé, které byly pouze na projektu, najednou se zjišťuje, že skutečně vyraženy byly. Takže část bájené štoly určitě vyražena byla, jenže ta oblast je velmi zkrasovělá a je ze všech stran zavalená jílovými závaly. Prokopete-li jeden, je za ním další. Čili část bájené štoly existovat bude, ale je strašná práce se do ní dostat. Brutální pracovní tábory, tramský a jeskyňářský ráj nebo první nudistická pláž v Československu. To všechno už tyhle lomy v Českém krasu zažili. A můžeme si být jisti, že vápencové lomy Amerika ještě zdaleka navydali své poslední tajemství.